Mají jahody pod čepicí? Tím se zabývá tým doktora Víta Lacla z Botanického ústavu Akademie věd České republiky. Jeho výzkum se zaměřuje na zkoumání inteligence klonálních rostlin. Prostě rostliny nejsou takový tupý organismy, jak si většina lidí představuje, což jsme už ukázali dřív, že rostlina si dokáže pamatovat. Díky předchozímu výzkumu na jeteli plazivém doktor Lacl potvrdil, že rostliny mají paměť. V současném výzkumu sleduje, jak jsou rostliny schopné se rozhodovat. Jahody mají živiny zasazené ve stínu, pokud jsou inteligentní, rozhodnou se růst do stínu, ačkoliv je to proti jejich přirozenosti. A vlastně to je celý ten princip toho pokusu je, jestli ta rostlina se v průběhu toho roku, kdy ona roste, je schopná rozhodnout, když teď ty živiny necítí, růst podle toho, co si zapamatovala z minula. Tady v tom případě se ta rostlina teoreticky může asociovat stín se živinama, protože vždycky, když byla ve stínu, tak tam vždycky byly živiny. Tím pádem, pokud by ty rostliny byly schopny nějakého uvažování, anebo takový ty základní inteligence, tak ona by se měla rozhodnout růst do toho stínu, protože vlastně ta minulá zkušenost jí radí, že ve stínu najde ty živiny. Ty rostliny vlastně mezi sebou i komunikují, což je vlastně další ten prvek, který vlastně je pro nás důležitý u těch klonálních rostlin, že vlastně nejenom ta paměť, ale i vlastně možnost komunikovat a vyměňovat si informace v rámci toho jednoho klonu. Takže bychom takový uvažování považovali jako jistý projev inteligence. Nabrané vzorky rostlin potom putují do laboratoře, kde se zkoumá jejich DNA. A jaké by výzkum mohl mít následné využití? My děláme základní výzkum, takže my se ptáme, jestli to je možné nebo ne. To se dá samozřejmě potom použít třeba ve šlechtitelství nebo při vlastně přípravě rostlin. Tím pádem by se možná dali naučit ty rostliny na nějaké podmínky. Takže když budeme vědět, že bude sucho, takže vlastně oni by se dali předpřipravit na to sucho.